Teď si špatně to pochopil. Jo, ale to není. Jsme s vámi, buďte s námi. Jo, jo, to jsme tady slyšeli, že? A přesuneme se teda na promítání filmu Minority Report, který s Indektem tematicky velmi souvisí, do holešovického klubu Cross. Povede Indekt kamera Roman Kučera. Tak, přátelé, za mnou! Nechceme Indekt! Nechceme Indekt! Nechceme Indekt! Nechceme Indekt! Výstaviště, a teď jsme skoro výstaviště. Už jsme vyndali auto. Každý říká. Stop! Braňte se proti Indektu! Indekt musíme zastavit! Stop!
Stop porušování politických práv občanů, článek 17 Ústavy České republiky. Kdo smí demokracii, probudí se v totalitě. Data ze všech sociálních sítí se skutečným obličejem. Proto jsme proti této iniciativě Index, která je financovaná z peněz Evropské unie. Stop index. Karolina Pík, doval dít. Uděláme takový kroužek, takový věneček. Velice podezřelý věneček to bude. To jako udělej kolečko, moja galanečko. Pirátská strana, Anonymous a další aktivity. Nebojte se, můžeme dělat své tlakytku pro starý. Doufám, že to někdo vyšetří tohle. Jsme s vámi, buďte s námi. My jsme občané odporu, který si nenecháme rušit naše demokratické práva a svobody. Již 26.4. jsme za to obžalovali našeho prezidenta, vládu a politické strany. A děkuji za několik podezřelých koleček a opět se spořádaně budeme věnovat našemu pochodu. Abychom si vyčistili hlavu, spojili jsme se, zjistili, kde je náš hlavní směr. Ano, jdete všichni správně tím směrem. Přizpůsobují tak, aby je chránila tu menšinu, aby mohla zotročit celý národ. Ono jim nestačí, že rozdělili naši republiku, narušili ústavní celistvost naší republiky a zbavili všeho bohatství nás lidi, kterým to bohatství patřilo. U McDonaldu. A ještě nikdy jinak. Index. Stop index. Blížíme se k cíli našeho pochodu, blížíme se k promítnutí filmu Minority Report. A znovu upozorňuji, že index je plošné sledování lidí, kterému musíme zabránit. Stop index! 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 Stop index!
Ne, já to asi uzavřu. Mega. Se tam musíme čekat. Je to spolu, že jo? Jo. Tam ještě to prosím. Nebo chceš fotit? Nebo to někomu vidět. Halo, halo. Tak já za Pirátskou stranu ještě jednou všem moc děkuju, že jste dorazili, že vám není problém soukromí lhostejný. Jak jste si jistě všimli, na nadešlé demonstrace jsou zváni všichni nezávisle na jejich politické názory, nicméně nás tady spojuje konkrétně Index a ochrana soukromí. A chtěl bych vás všechny pozvat na promítání filmu Minority Report, který se týká právě problému, který Index přináší. To znamená zavírání lidí za zločiny ještě předtím, než je spáchají. To je to, čemu se film Minority Report věnuje a co se snaží zavést Index i v Evropské unii. Ještě jednou díky za účast a jste zváni. Promítání zaštiťuje knihovna Průhonice, takže je zcela legální a je zdarma. Díky za pozornost. Díky. Děkujeme za pozvání. A ještě chceme jenom doplnit, že všechno, co tady činíte, děláte v souladu s Ústavou České republiky. Protože si tady chráníte politická práva podle druhého oddílu, podle článku 17 Ústavy České republiky.